Hezký den, milí kolíňáci, vítejte u dalšího dílu pořadu Kolín je Právě dnes jsme s kamerou vyrazili na Kolínský atletický stadion, protože to je meka kolínské atletiky. Naším hostem je člověk, který je s kolínskou atletikou spojen. Je to pan Jiří Tuček. Hezký dobrý den. Dobrý den. Tak první otázka se samozřejmě musíme zeptat na historii kolínské atletiky. Od kdy se datuje vůbec atletika tady v Kolíně? Takže kolínská atletika je jednou z nejstarších v celé republice protože oddíl byl založen v roce 1900, takže vlastně staršími oddíly jsou jenom Sparta, Slávě a HC Praha 1890. Vlastně po nějakých začátcích na Kmochově ostrově, kde se tehdy sportovalo k pohoršení dam a dívek, které tam chodili na nedělní procházky, našli útočiště o dva roky později, potom atleti na fotbalovém stadionu a vzniklo vlastně AFK, čili atleticko-fotbalový klub. Takže to byly úplné začátky. My jsme právě teď na atletickém stadionu tady v Kolíně. Pokud byste ten areál měl představit, většina Kolíňáků chodí samozřejmě kolem, někteří zajdou samozřejmě i dovnitř. Pojďme představit vůbec atletický stadion. A takže spousta těch starších znají atletický stadion, ten, na kterém teď stojíme, ještě jako škvárový stadion, který tady vznikl v roce 1956. A vlastně až v tomhle roce se přestěhovali atleti z fotbalového škvárového stadionu, kde se kreslila dráha jenom prostě na fotbalové hřiště sem. Tady vlastně se sportovalo na tom škvárovém zjišti až do poloviny 90. let, kdy byl položen první umělý povrch v době, kdy tehdejší Česká republika byla škvárový ostrůvek u Tartanové Evropy, jak se říkalo. A ten povrch je tady stále, na tomto stadionu. Ukázalo se samozřejmě, že kolínským atletům nestačí 300 metrový starý stadion a podařilo se nám s velikou podporou tedy města postavit ten nový čtyřstovkový, který teď je teda vlastně hlavním stadionem a který vznikl v roce 2010. Takže vlastně tenhle areál zhruba v téhle podobě je od roku 2010, kdy zároveň s ním vznikla i na místě staré hrázděné Sokolovny nová uh, sociální budova, kterou teď využíváme uh, k naší činnosti. Pokud bychom se měli podívat do budoucnosti, co všechno by se areál ještě zasloužil do budoucna? Přiznám se, že když jsme postavili ten velký 400-metrový stadion, tak jsme říkali, že už máme všechno, teď už budeme jenom chodit trénovat a ono to tak vůbec není. Vždycky někdo přijde s něčím, co by ještě bylo potřeba, takže se nám podařilo zase s podporou města, správně městský sportovních postavit dva díly tribuny, na některé závody už se ukazuje, že i tady ta tribuna je malá. Neustále vylepšujeme, teď se bude otevírat při mistrovství republiky ve více bojích nakloněná rovina, což je nový tréninkový prostředek, prostě pořád je co vylepšovat. Úplným snem atletů je v tom prostoru mezi starým a novým stadionem za tribunou, nebo tam, kde teď je tribuna, postavit tunel tak abychom se tady mohli připravovat i v zimě, tak jak je to na některých stadionech v republice, ale ještě na nemnoha historii kolínské atletiky i samozřejmě atletický stadion. Tady v Kolíně jsme si představili. Pojďme si představit atletický klub. Kolik má členů a jak velký je zájem mezi lidmi tady v Kolíně o atletiku? Musím říct, že v podstatě po celé republice téměř nám závidí zájem o atletiku v Kolíně. Na to, že jsme zhruba 30 tisícové město, tak náš oddíl má přes 600 členů. A ten zájem je takový, že my v podstatě ani nemusíme dělat žádný nábor, protože nejsme schopni ani ten zájem uspokojit uh, trenérsky. Protože my dneska máme kolem 25 trenérů, protože na těch 600 členů samozřejmě jich potřeba hodně a neustále se pereme s tím, že ty tréninkové skupiny, především malých dětí, jsou obrovské, samozřejmě 30 člené, což na jednoho i na dva trenéry je poměrně hodně takže zájem o atletiku v Kolíně je obrovský. Jednak díky tomu, že atletika je asi populárním sportem vůbec v České republice, díky slavným sportovcům, díky tomu, že tady máme takovou dlouhou tradici a my teda věříme i díky tomu, že to tady děláme dobře. Pojďme kolí nějakům poradit, pokud jsou mezi nimi zájemci o atletiku, co mají udělat? Mohou přijít? A mohou přijít, úplně normálně mohou přijít, protože tady na stadionu v podstatě od pondělí do pátku celé odpoledne jsou téměř všichni trenéři oddílu, čili stačí za kýmkoliv z nás přijít, říct si, a když je to starší zájemce, tak sám samozřejmě, když přijdou rodiče, tak říci, jak velkého mají syna, dceru a samozřejmě se postaráme o to, aby mohli sportovat. Myslím si, že na rozdíl od jiných sportů, některých jiných, neděláme ani žádnou selekci, takže prostě, když někdo přijde, nemusí to být žádný super šikovný talent, prostě může být jakýkoliv a prostě určitě se tady na stadion vyřádí. Aktuálně, asi aktuálně nejznámější kolínskou atletkou je Kateřina Šafránková. Vy jste býval jedním z jejich trenérů. Jaká byla, když jste ji trénoval? Já jsem ji objevil vlastně v 15 letech tady na poháru rozhlasu. Zeptal jsem se jí, odkud je. Ona říká ze zásmuk. Já jsem si pomyslel, no tak to je k ničemu, protože to je skoro 20 kilometrů. Přesto jsem jí říkal, jestli by nechtěla přijít druhý den na trénink. Ona říká, ano. A od té doby nechyběla nikdy na žádném tréninku, aniž by se omluvila. To neznám, takže prostě perfektní přístup a to si myslím, že ji dovedlo tam, kde je dneska. Tak Kateřina, já už jsem to nakousnul, vy jste zpětá s kolínskou atletikou, jak moc? Já si myslím, že jsem tady k tomu atletiáku už přirostla, i když pořád mám pocit, že tu, že tu nejsem nějak dlouho, ale tuhle se mě někdo ptal, jak dlouho vlastně už trénu. já jsem zjistila, že to je 14, vlastně už možná skoro 15 let, takže to je, to je tady opravdu 15 let, kdy tady jsem den od denně a, a trávím tady mraky času, takže, takže tohle je takový můj druhý domov. My jsme před malou chvilkou natáčeli s panem Jiřím Tučkem. Ten vás trénoval v minulosti. Jaký byl trenér? Pojďme na něj něco prozradit. Byl strašně skvělý trenér, hodnej, vstřícný. Já si snad nepamatuju, kdyby se, kdyby se zlobil. Možná v těch pubertálních letech, kdy jsme měli takový, takový ty běžný, běžný úlety, že jsme šli do hospody a jako jednou jsme přišli a že nám bylo blbě, no, ale, ale ve své podstatě ne na tom tréninku. Druhý den ráno, ale on to věděl, protože jsem trénovala teda s dcerou, takže to měl všechno první roky, ne? že by to naprášilo, ale poznal to podle toho, jak bylo jí, tak mohl tušit, jak to dopadlo s ostatníma, takže jako jsem tam jsme za tohle dostali vynadáno, ale, ale byla to ve v podstatě sranda, jako je to, je to člověk, který mě proto objevil, našel a díky němu jsem tam, kde jsem. Mm -hmm. Pojďme trošku hovořit o vás, my víme, že vaše úspěchy jsou veliké, olympiáda, e, pojďme to shrnout, co všechno jste dokázala jo, no, to je, je, toho, je toho v podstatě strašně moc, já to vždycky nerada, všechno jako říkám, kolik toho vlastně bylo a, a mnohdy ani nevím, co je, pro mě, co je, pro mě, to nejvíc, to, co se stalo, ale rozhodně mezi ty největší, největší úspěchy, kterých se opravdu cením, jsou dvě účasti na olympiádě z loňská osmá místa na mistrovství ta, což bylo pro mě asi možná opravdu největší úspěch kariéry doteď, protože, protože jsem tam odjížděla jako v podstatě outsider, který, který si tam jde jako za závodit a na z toho bylo osmý místo, což v podstatě nikdo nečekal a bylo to skvělý. A pak z těch mládežnických let jsem vozila stříbrný medaile z mistrovství Evropy juniorů a z mistrovství Seta juniorů, takže, takže mám doma tři takovýhle stříbra, kterých si taky hodně vážím. Skvěle, k tomu samozřejmě gratulujeme. Pojďme si vydat na opačnou stranu, kde se vidí Kateřina Šafránková za 3-4 roky. Ty jo, za 3-4 roky. Já vím, kde se vidím za dva. To je další olympiáda takže doufám, že, že, to se povede, protože přece jenom Tokio, tam všichni jako předpokládají, že Tokio se předvede tý, po té stránce organizační, takže zase to bude jiný svět, takže tak jak člověk poznal Evropu, tak už jsme poznali Ameriku, teda v mém případě, tak teďka ještě, ještě teda jako to tam do té Azie, což by bylo, což by bylo skvělý. A jinak tři, čtyři roky, no doufám, že budu závodit ještě, <laughs> co nejdíl. My dnes natáčíme na atletickém stadionu tady v Kolíně. Co myslíte, že si atletický stadion nejvíc zaslouží? Co potřebuje? Co je tady potřeba nejvíc dobudovat třeba? Já si myslím, že teďka k tomu novému atletáku by bylo super dobudovat kousek tady té tribuny. Že to je ještě, ještě, to, aby se ty lidi opravdu měli kam schovat, ty závodníci, že potom, když zaprší, tak se tam všichni mačkají, jak, jak sardinky. <laughs> My, co tam máme pár kroků domů, tak utečem, ale, ale jako kousek tribuny tady ještě chybí. Jinak si myslím, že to zázemí je tady skvělý a spousta, spousta stadionů po republice nám může závidět. Nejenom my, ale samozřejmě také všichni kolíňáci, kteří sledují náš pořad, vám držíme palce a budeme se těšit za ty dva roky na Olympiádě. Díky moc, díky. Takový byl další díl našeho pořadu, ve kterém jsme se vám tentokrát snažili ukázat, že Kolín žije už více než 100 let také sportem. Příště se podíváme na festival dechových hudeb k mochů v Kolín. Nezapomeňte, Kolín žije.